Jakub Vavřička. Pánek, jeho střela a nakonec... Pánek, jeho střela a nakonec je to branka. Zablokoval hostující hráč střela. Ještě dorážka a máme vyrovnáno, dámy a pánové. Zablokoval hostující hráč střela. Ještě dorážka a máme vyrovnáno, dámy a pánové. Teď pozor, rozehrávka, obrovská šance Štěpána Říja, puky na čáře a nakonec je to gol. Teď pozor, rozehrávka, obrovská šance Štěpána Říja, puky na čáře a nakonec je to gol. Teď pozor, rozehrávka, obrovská šance Štěpána Říja, puky na čáře a nakonec je to gol. Točního pásma Matouš Masopust. Se snažil jít před bránou. Masopust. Se snažil jít před bránou, to teď pozor a puk byl na čáře. Měl Kotouč se svým spoluhráčem. Matouš Masopust bude stříhat a Jiří Černý na tuhle střelu viděl. Pust. Vochoska to zkusí z nulový úhlu. Teď je tam skoro až před brankoviště a máme vyrovnáno. Vochoska to zkusí z nulový úhlu. Teď je tam skoro až před brankoviště a máme vyrovnáno, dámy a pánové. Byl Princel. Kalus má prostor. A teď byl tvrdě odstaven. Jdu do akademiku letos. Štěpán Říha. Jasně se proklička před bránou. Říha, ale obrovská šance, ale... Přesně tentokrát je to máš pánek bez okejky. Když si sbírá střela Vochosky. Máš pánek bez okejky. Když si sbírá střela Vochosky. Ještě dodá. Má tam volnýho v Říhu. Princlova střela na lapačku, ale... Má tam volnýho v Říhu. Princlova střela na lapačku. Načí hru. Andedle má prostor. Krásná klička Andedleho. Ještě přihrávka před bránu a... Krásná klička Andedleho. Ještě přihrávka před bránu a... Třeba byla zblokovaná. Jakoba Šuchy. Puk byl zblokovaný, ale nakonec se budu. Kuba Vřička byl s dalším ze Smola Žuzločky. Kuba Vřička byl s dalším ze Smola Žuzločky. Tady tvrdý zákrok. Jako... Střela Hubáčka. Na... Střela Hubáčka. Pozor. Pozor. Dobrý prostor pro svobodu. Teď Novák má dobrý prostor. Novákova střela další. Teď Novák má dobrý prostor, Novákova střela a další. Puka, pozor, Marek Princl je teď dobré příležitosti. Princl snaží se udělat kličku. Štochl má dobrý prostor a dává gol. Jakub chce udělat kličku. Štochl má dobrý prostor a dává. Tentokrát Tomáš Vochoska. Vochoska vystřel. Princl, Kalus dobré příležitosti, ještě nadává a dává. Kalus dobré příležitosti, ještě nadává a dává. Kutouču jsou znovu hosté, Masopust. Jiří Černý musel za... A teď situace 2:1 na druhé straně. Backendová střela a výborný zákrok. Pouze lobíkem poslal puk na modrou čáru, kde ale jsou z té obrovská šance a gól. Na modrou čáru, kde ale jsou z té obrovská šance a gól. Říha nahrává před bránu, ale neúspěšně. Ale teď pozor, Říha sám před bránu, obrovská šance a dom.